Tak dobré odpoledne, milé dámy a vážení pánové. První dnešní přednášku bude mít náš předseda, inženýr Vladimír Novotný, a bude se týkat 30 let založení kosmologické sekce. Vláďa je můj spolužák, spolu jsme studovali na matfizu a pak dlouhá léta působil v planetáriu. A je to velký odborník na kalendáře a nebeskou mechaniku. Takže Vláďo, máš slovo. Takže vážení přátelé, nestává se člověku často, aby slavil 30 let nějaké aktivity, kde byl od jejího počátku. Ale ono to vlastně není 30 let, ono to je 35 let. Tady máme ustavující schůzi kosmologické sekce astronomické společnosti z 11. října 1993, což je teda přesně 30 let. Ale to je jenom završení předchozího vývoje, protože ta sekce vznikala už 5 let předtím, v roce 1988, ale nebyla ještě sekcí, byla ustanovena jako odborná skupina v rámci té nejzazší části času, která se zabývá co nejzazšími nebeskými tělesy, a to tehdy byla sekce stelární. Iniciátorem a prvním předsedou sekce se stal inženýr Jaroslav Souček, což byl vzděláním technolog vody s kandidaturou. Měl asi nějaké politické problémy po roce 68, ale relativita, dejme tomu vícerozměrové prostory, byly jeho koníčkem. A my jsme se seznámili na Hvězdárně v knihovně spolu i s některými jinými tehdejšími členy, kteří měli zájem o vstup do té připravované skupiny, když se dověděli o té akci. Jinak inženýr Souček se delší dobu rozmýšlel, jestli to má organizovat v rámci jednoty matematiků a fyziků nebo astronomické společnosti, a víceméně tehdejší ředitel Štefánikovy Hvězdárny, doktor Oldřich Hlad, mu poradil, že by bylo nejpřirozenější to mít u astronomické společnosti, a dokonce nabídl, že se můžeme na Hvězdárně scházet. Takže v roce 88, také někdy v říjnu, dokument se tehdy samozřejmě nedochoval, protože to nebylo nějak formální, byla ustanovena kosmologická skupina v rámci stelární sekce a my jsme se scházeli poměrně dost často, původně dvakrát do měsíce. No, náplň byla podobná jako dnes. Někteří členové měli fyzikální nebo takové analogické vzdělání, technické, třeba i s kandidaturou, někteří ne, ale samozřejmě těch zájemců zdaleka nebylo tolik jako teď. Když vidím po těch letech, že chodí v průměru 20 lidí na schůzky, tak to bylo něco nepředstavitelného. A snažili jsme se trošinku ovlivnit i činnost pražské pobočky astronomické společnosti, takže jsme pořádali společné akce, společné přednášky. Scházeli jsme se víceméně v pozdějších letech i na jiných místech, v planetáriu, protože tehdy jsem potom později pracoval v planetáriu, ale i časem jinde na jedné vyšší průmyslové škole a dokonce i v jedné vinárně. No a jak to bylo s vytvořením sekce? Bylo vidět, že ta skupina je životaschopná a hlavně teda za podpory doktora Grigara a docenta Šolce, která byla přednesena na výkonném výboru, tak byla ta naše žádost o přeměnu v řádnou sekci astronomické společnosti příznivě přijatá. A stali jsme se toho 11. října 1993 rovnoprávnou sekcí. No, od té doby činnost funguje. Řekl bych, že je neustále spíš na vzestupu. Něco k osobě, bohužel tu nemám fotografie ani inženýra Součka, ani dalších členů, ale tady zde přítomných
je tak patří mezi zakládající členy i doktor Josef Hron, takže... Jinak pravda je, že ti starší členové pochopitelně odešli ze života poměrně brzy inženýr Jiří Šerdivý, asi pan Procházka, doktor Bohuslav Novotný, s kterým jsme měli odborné spory, no inženýr Ptáček, který to také podpořil, magistr inženýr Vojtěch Kerhart, profesor doktor Leo Lemeš, no a inženýr Jaroslav Souček se dožil 74 let, myslím, zemřel 13. srpna roku 1999, což se celkem dobře pamatuje kvůli tomu zatmění. Také tam z těch dnešních členů, které možná znáte, byl inženýr Rudolf Menzel, pozdější doktorka Sonja Ehlerová. To jsou lidé, kteří jsou doposud v astronomii činní, oni možná někteří také, ale další jenomže nějak se nám ztratili ze zřetele. No, byli i členové, kteří tady nejsou uvedeni, protože tam nefungovali od samého počátku. Vzpomínám na pana inženýra Fímana. Musíme si vzpomenout třeba na pana Mokříše, který dlouhá léta k nám sem chodil a jeho aktivita v astronomii byla taková, že byl vlastně profesionální tiskář a dostal v akademii za úkol zajistit správnou výrobu té rotaprintové, nebo jak se jmenoval ten proces výrobní hvězdářské ročenky. Takže on s tím astronomickým oddělením planetária byl ve styku prostřednictvím magistry Heleny Holovské, která za ním jezdila, vozila mu ty předlohy a on se zasloužil, tedy, že v těch letech ta ročenka byla vydávána a že vůbec jí máme. Protože tam byl problém s tím, že se prodlužovaly lhůty, s jakou chtěla ta tiskárna předlohy, ačkoliv s nima moc nic nedělala, tak už to bylo neúnosné, aby se to čerpalo z cizích ročenek. A jednou tady o ročence hovořil inženýr doktor Vondrák, právě i z tohohle toho hlediska, že vlastně byl pověřen astronomickým ústavem, aby jel na stáž do výpočetního institutu Ruské akademie věd do Leningradu, kde se setkal nejenom s tím vedoucím doktorem Babalákinem, ale i s francouzským tvůrcem programů pro výpočty poloh planet, Bretagnonem. Tak, to ovšem už nepatří do sekce. Ještě tady reakce korony Pragensis, kde v podstatě pražská pobočka v listopadu, Martin Scholz, kosmologicky rudý posuv, tak to vidíte, že jsme v tom měli prsty. Poznámka ke vzniku kosmologické sekce. Čas prochází, jak známo, v současné době velmi nepříjemným transformačním údobím, tím je míná astronomická společnost. Pravidla hry pro vědecké společnosti se mění neustále a tak dále. A tu přichází dobrá zpráva. Dosavadní kosmologická skupina ČAS požádala o vstup mezi sekce, neboť je konzolidovaná a vyvíjí už řadu let úctyhodnou činnost. A tak dál. Kosmologická sekce času oznamuje, a že 11. října 1993 proběhla v pražském planetáriu za přítomnosti předsedy času doktora Jiřího Grigara a dalších 16 členů ustavující schůze kosmologické sekce ČAS. No, a v tom prvním výboru byl kromě inženýra Součka a mne také inženýr Jiří Šedivý, kandidát věd a Petr Kardaš. No, čili program přednášek organizovaných kosmologickou sekcí času. 1.11. doktor Křivský, 15.11. docent doktor Martin Scholz, 29.11. docent doktor Vladimír Skalský, toho bych rád opravdu, to je Slovák, který působil na Bratislavské technické vysoké škole, později přesídlil na fakultu do Trnavy
A on byl tedy filozof a měl publikovány kosmologické práce, kosmologie ho hodně zajímala. No a potom tady doktorem Palouš 13.12. Tak jenom, abyste viděli, že jsou to evergreeny a ti lidé se vlastně objevují na našich akcích dosud. A to je ta korona. No a teď trošinku k inženýru Součkovi, když už nemám obrázek, fotografie, tak inženýr Souček měl tak nějaké kosmologické nápady. V podstatě byl fascinován Segalovou teorií chronometrické kosmologie, kde na základě toho, že existuje zakřivený prostoročas, tak bez expanze v této teorii vzniká rudý posuv závislý na vzdálenosti, čili tím se vysvětlovala existence rudého posuvu. A inženýr Souček hledal pro tohleto důkazy, což se dalo dělat fotometrií vzdálených galaxií, takže publikoval postupně, já jsem si myslel, že 5, ale ve skutečnosti jsem našel 4 práce. A doktor Grigar mu doporučil, aby se obrátil na redakci časopisu Astrophysics and Space Science, kde vedoucím redaktorem tehdy byl profesor Zdeněk Kopál. Ten jaksi podporoval všechny naše práce, čili výsledkem jsou 4 publikované práce inženýra Součka. Tak tady vidíte jejich názvy. V podstatě jde o vliv zakřivení toho prostoru času na záření vzdálených objektů. Z povrchové jasnosti galaxií se dají činit závěry o tom, jakým způsobem dochází k modifikaci toho zářivého toku vzdálených objektů. No tak ten doktor Irving Segal je v mladším věku tady na fotografii. Máme tu ovšem i fotografii ve starším věku. Úctyhodný pán. On byl původně relativista. Fyzici s jeho teorií nesouhlasili, ale přesto vydal monografii, kde ji podrobně popsal. A ta kniha vypadá aspoň tedy vnějšku takhle, jmenuje se Mathematical Cosmology and Extragalactic Astronomy. Jinak ale jsou proti tomu mechanismu námitky, takže asi ten jaksi důkaz o nerozpínání nesmírného prostoru zřejmě není k tomuhle tomu. Jinak inženýr Souček rád vyhledával společnost mladých adeptů, které jednak chtěl trošku zaučit do kosmologie a využít jejich pomoci při přípravě svých rukopisů. Tak to je asi k počátkům naší kosmologické sekce a rád bych řekl, že jsem potěšen, že se povedlo její existenci nejenom uchovat do dnešní doby, ale velice významným způsobem rozvinout. Tak jo, moc děkujeme. Je prostor na dotazy, jestli má někdo nějaký dotaz, tak tamhle Honza Maršák. Jenom drobnost, že si myslím, že je to díky právě taky vedení kosmologické sekce tady. Inženýr Vladimír, no, vypadávají mi jména, jedno,
a dalším Michal Křížek a prostě tam František Lomos a další, kteří se starají o to, aby ta kosmologická sekce běžela dál. To jsem jenom chtěl říct. Já jenom věcnou připomínku k té říši hvězd, která bezprostředně teda s kosmologickou sekcí nesouvisí. Hvězdářské nadšence hrozil naprostý zánik, poněvadž až do toho roku 60, nevím kolik, ho vydávala Akademie věd a byla sponzorována Akademií věd. Ale potom Akademie přestala mít o to zájem a vypadalo to, že prostě hvězdářská ročenka vůbec vycházet nebude. Takže tedy kruciální zásluhu na tom, že hvězdářská ročenka přežila, měl opravdu doktor Hlad a já neskromně musím říct, že na jaksi sestavování toho prvního ročníku po tom téměř dokonaném zániku jsem byl já. Tak. Jo. No, já jsem jenom chtěla říct takovou vzpomínku na pana Součka, protože tak, jak jsem o něm teď tady Vláďa zmiňoval, tak jsem si vzpomněla, že ho znám. On byl členem Menzy a v 90. letech jsme se scházeli na Zlíchově, kde je dům Karla Hašlera a tam jela klubovna Menzy tehdy. Jo, já jsem v Menze od roku 95 a my jsme tam chodili, já tam bydlel jsem tehdy odsud asi 300 metrů a my jsme tam sedávali dlouho až do večera, do pozdních hodin a byl tam inženýr Fikáček, byl tam třeba Louis Seidelman a další kolegové a právě pan Souček a řešili tam relativistické problémy, zabývali se právě těmahle otázkama, což tam rozebírali svoje nápady a názory, ale nevěděla jsem teda, že to dotáhla až tak daleko jako na založení té kosmologické sekce. Jo. Takže jenom taková moje vzpomínka. Vím, že tenkrát taky říkal, že jako už je potřeba předat jako nám tehdy mladým, což jsem byla před těma 30 lety taky nějakou další jakoby štafetu. No. Takže děkuji jenom. Byla paní Jirka Kubičková. Tak, já bych jenom poznamenal, tam si zmiňoval, že jednou ze zakládajících členek byla taky paní doktorka Soňa Hellerová a ta bude mít tady příští měsíc přednášku. Mě to aspoň slíbila, tak vás. Tehdy byla studentkou, proto tam nemá tituly. Jo. No, tak dobře. No. Dobře. No, tak jo, tady František. Já, co by pokladník, tak malou statistiku. Za těch 30 let, když vezmeme každý 10 měsíců, že jo, v počátku byly prázdninový měsíce, se nevěnovala kosmologie, neskázala, tak to vychází asi na 300 schůzek, na každý schůzce dvě přednášky, takže už tady bylo předneseno vlastně 600 přednášek za to období. Jinak, už jsem u mikrofonu, tak připomínám, že je čas výběru příspěvku na kosmologii, ale protože je významný den, tak dneska od toho upouštím a překládám to na příští schůzku. Já bych si dovolil poznamenat jednu věc, to jsem neřekl, ale takhle čas ještě na to pár minut je. My jsme to zakládali, tu skupinu, v roce 1988. A v roce 1989, po roce, došlo tedy k převratu. Všichni začali mít, každý začal mít jiný zájmy. A my jsme si řekli, že si dáme půl roku pokoj a sejdeme se za půl roku. A nerozpadlo se to. Skutečně jsme se sešli a zase se začalo působit dál. Tohle to je asi věc, která v historii té kosmologické skupiny tenkrát na mě udělala veliký dojem. No ono se to dělalo u tebe v práci, že jo, Mediastyl, tam potom byly první schůzky, no. Tam jsem chodil už. Ale předtím to bylo třeba v planetáriu, když jsem byl v planetáriu, tak v planetáriu vedle optické sekce, tam v těch prostorách sklepních, jako. Nechceš, Pepíku, něco říct k tomu? Doktor Hron je zakládající člen taky. Že když byl inženýr Souček, takže jsem u něho také měl určité přednášky a taky jsem spolupracoval na chronogeometrickém modelu vesmíru. Tam se uvažovalo o tom, že kosmologický rudý posuv není způsoben dopplerovým jevem a jak vidím teď se taky přichází na to, že ten kosmologický rudý posuv může být taky způsoben zakřivením časoprostoru, čili nejen dopplerovým jevem.
Takže i ty Součkovy práce přece myslím, že měly nějaký význam. Tak to myslím, že by bylo všechno. No já myslím, že bychom měli poděkovat hlavně tady našemu kameramanovi, panu inženýru Ludvíku Hájkovi z České televize, protože bez něj by to jako opravdu nebylo. Takže Ludvíku, moc děkujeme, že dneska si ty přednášky může pustit kdokoliv, třeba v Austrálii, je to prostě na webu kosmologické sekce. Tak jo, takže ještě nějaké dotazy? Takže vzhůru do dalších nejméně 30 let. Tak jo.